16-bitové hry mají prostě něco do sebe, tedy myšleny byly ty moderní se zastaralým kabátkem, které se alespoň dají pořádně ovládat a nabízí více obsahu. Za mladších let, kdy jsme určitě každý hrával freewareovky, jsme naráželi na všemožné paskvily, inspirované sérií Metroid. Je však o takovéhle hry pořád zájem a mají co nabídnout? Iconoclasts opravdu může na první pohled působit obyčejně a prázdně, přitom však nabízí několika hodinovou zábavu plnou vtípků, cool efektů a zajímavých puzzlů. Jak ale začít a shrnout co nejlépe samotnou hru, to je pro mě velice těžké. Jmenujete se Robin a stejně jako váš otec jste mechanička. Na většinu věcí využíváte obrovitánský klíč, který krom odemykání dveří slouží i k souboji. S sebou však táhnete i pistoli, ta mimo střílení základních nábojnic dokáže využívat i rakety. No a záhadným způsobem jste druhý nejhledanější zločinec na světě. Celý svět je ovládan organizací One Concern, jenž je vedená osobou s přízviskem Mother. Stejná organizace zabila vašeho otce a nyní chce i vás. Spolu s dalšími zajatci uprchnete a velká pouť za pomstou může začít. Na cestě potkáte hned několik zajímavých postav, jako jsou členi odboje nebo dvojitý agent, přesto si z nich ale nic nevezmete. Ať už vás příběh jakkoliv zaujal, anebo postavy v něm, tak bohužel samotné vyprávění vám znemožní jakýkoliv lepší zážitek. V dialogových oknech si protagonisti vylejvají srdce, ale většinou času spíše řeší nepodstatné věci, které vám ve všem akorát udělají zmatek. A podobný problém se opakuje téměř ve všech mechanikách hry. Vizuálně hra vypadá úchvatně, bohužel samotný level design na tom není stejně. Na mapě vám sice bliká další objektiv, cesta k němu je však naprosto nenápadná. Stejně to platí i u soundtracku, i když se skládá jak z klidných, tak i akčních tónů, bohužel se příliš často opakuje. Představte si, že hodinu pobíháte po jedné lokaci a vám dokola vesmičce jede jedna a ta samá 2,5-minutová písnička. To vás opravdu po chvíli začne iritovat. Souboje a hádanky naštěstí podobným problémem netrpí. K hádance přijdete a řeknete si pohoda, tak to je easy. No jenže hra vám hned plivne do tváře a vy budete muset hledat nový způsob. I když tedy některé pasáže vypadají jednoduše, ve skutečnosti nabízí dostatečnou výzvu, u které se i zkušení hráči zapotí. A to obzvláště u boss fightů. Ve hře na vás čeká něco kolem 20 větších soubojů, jenž vás pokaždé nutí najít nové taktiky boje. Jak na tom tedy Iconoclasts je? Během celé hry na vás bude působit mnoho podnětů, ať už negativních či právě pozitivních. Pokud tak opravdu nejste fanoušky her, které těží úspěchu starého Metroida, tak vám hru nemůžu s klidem doporučit. Spíše budete chytat flashbacky na browserové hry. Iconoclasts si za své rozporuplné zpracování odneslo 6 bodů z 10.